Yeah. Thomas, it's Farrell. Running from the Bureau will do no good. You know we'll find you eventually. Look, I understand. The caseload became too much. You weren't solving cases like you used to. You're talented, high-strung. You snapped. It happens sometimes. But I did not snap. Someone else killed those policemen. It looks like it might have been the matchmaker. With your gun? That seems unlikely, doesn't it? We have psychiatric staff that can help you sort things out. With all due respect, I don't need a shrink. To byla doba, přátelé, co? Look, Farrell. This isn't Farrell. It's Malcolm Van Horn. Has your boss been bothering you? Yes. To be expected. They're not going to let this drop. You must continue with your investigation. Do you understand? Do you understand? Yes. I mean, no. What do you want from me, Malcolm? What's going on? Going on? You're being investigated by the FBI for the murder of two police officers. That's what's going on. You will be tested, Thomas. Of that you can be sure. I must go. To byla doba, přátelé, co? A tím nemyslím jenom Condemned, ale obecně. Teďko byla taková pauzička z videí. Já se nebudu na nic vymlouvat. Prostě na to nebyla nálada. A pakliže není nálada, tak videa, který bych udělal, tak by nebyly tak dobrý. Takže má to jenom takovýhle prostý důvod. Já doufám, že ho pochopíte. A teď už se ponoříme zpátky do Condemned. Já jsem si říkal, že čím začít jako zase nahrávat videa, tak čím začít nežli Condemned, protože jsem to sliboval už dávno. Ale jsem to nedodržel, teda samozřejmě ten slib. Takže si myslím, že to je hra, která se k tomu hodí nejvíce. A my se do toho ponoříme. Tohle je můj velice oblíbený level. Z jednoho prostého důvodu. Je strašidelný a hrozně atmosférický. Nacházíme se teda v nějakém místě s těmi figurínami, protože k těm figurínám nás to obecně táhne. A jsme tedy tady a musím říct, že tohle je skutečně jeden z těch nejatmosferičtějších levelů, které tato hra nabízí. Ale to za malý okamžik uvidíte určitě sami, protože je v mnoha ohledech výjimečný. Proč to dělám? Ptáte se, hele, tak super. Protože ne všechny tyhle figuríny jsou skutečně figuríny. Občas se za nimi schovávají skuteční, živí, psychopatičtí lidé. Jež se mě snaží samozřejmě zabít. A jestli já nemám něco rád, přátelé, tak když se mě snaží někdo zabít, kurňa ty vole. Tak tady jsem někoho prostě slyšel, že chodí jako tak metr ode mě. Nepříjemný, hnusný pocit. Akorát, že metr ode mě nikdo nebyl teda. A to jsme viděli všichni, že? Společně. Ty vole. A, vidíte ho? Vidíte ho? Leave, neboli odejdi. Asi mě tu nechtějí. Že? Ty vole. Ty zvuky jsou... Slyš jeden. Ty zvuky jsou fakt jako parádní. Pink. Tak pojď. Šmik. Tak co? Tak trojka třeba. Paráda. OK, takže prknul s hřebíkem dobrý.
A vyrobí větší prkna s hřebíkem. Tak jo, něco tady asi ne. Projdu oknem asi jo. No, nebo ne? Jo, projdu. Super duper. Já myslím, že mám jít nahoru teda. Jak tam spadl ten muž. Ale možná, že se pletu, protože tady to vypadá, že se normálně má a dá jít dále. No tak uvidíme. Co jsem tak jako, protože samozřejmě já už si nepamatuji úplně, kompletně ty levely, takže já jsem jenom tak jako zběžně koukal, abych orientačně věděl. OK. Abych orientačně věděl tu délku tohohle z toho levelu. A je to opět jeden z těch delších levelů. Takže dneska tady strávíme, já myslím, že tak kolem 3/4 hodinky. V tomto ráji manekínů. Společně si tady budeme užívat hradovánky. Ty vole. Oh, oči. To znamená jedno jediné, kovový úlomek. Takže paráda. Máme jednoho ptáka a jeden kovový úlomek. Jo, teď jsme na vrchu. Ty krása, ta byla divná. Tady už je to hodně divný ta hra, jo, ale jako v ten moment ještě zdánlivě normálka, ale potom se to tady nebojte, bude hodně, pakliže můžu říct, zdivňovat. Mrcha jedna. Ale dostala dobrou šlupicu. Ona má revolver, ty vole. Kurňa. Vůbec netušil, že má revolver. Trošku mi připomínala takovou tu psychopaní, která byla hnedka v počátku Bioshock. Ku Bioshocka. Což je mimochodem taky skutečně výjimečná hra. Okay. Hezká napínavá hudba. Hezká, no a jo. Tak tady dlen s tím už se... Támhle ten. Jo, tenhle taky. Jo, ale. Vedle do prčic, já jsem levák. Santová čepička. Tady ještě někdo, že jo? No jasně. Au. Parchante jeden. Santák. Tula. Nevypadáš hezky. Ani nevypadáš zdravě. Ani nevypadá, že bych se s tebou chtěl... Takhle, já si od tebe vezmu tohle z toho, to se mi líbí. Ne, že na mě hupneš, jo? Oh, ty vole. Jako je to pomalý, ale je to dost silný, protože tak jako je to kus železa, na kterém je beton, že jo? Takže... Oh. Kolik? 3, jo? Tak jo, cítím se zase na chvíli silnej. Bože. OK. Tady je ta svinucha někde. Haló? Svinucho? Ty vole, tady je kurně. Nepříjemný pocit. Tady ještě nemůžu asi jít, co? Protože já tady musím něco vypátrat, jasně, chápu. Ale já se ještě podívám, jestli jsem tam náhodou něco neminul. Něco, co by se nám mohlo hoditi do krámu. Protože tady přece jenom to bylo také otevřenější. Nějaký ten kovový úlomeček, nebo mrtvý ptáček. Ale asi, jak tak koukám, tak nic moc nevidím. Tudy jsem přišel... Tady nic moc asi není. OK, takže asi... Dobrý, já přemýšlím, jako jestli si mám nechal ten revolver s tím jedním nábojem, ale... Prostě jsem vystřelil. Ne, jako to byl nějaký reflex. Akorát nevím, co reflexoval teda úplně. Takže teď už je jasný, že ho nepotřebuju, že... A, lékárnička, parádička. Ohle. Ale brkovnička, no tak to je lahodička. A já musím ty vogo, musím si... dát prst ze spouště, protože, nebo samozřejmě z tlačítka myši, ale abych zase nevystřelil jen tak na prázdno, protože to by bylo co? To by bylo pěkně blbý. Jo, jasně, tak se tady jdem kouknout, tak. Zaří tady někde něco? A,
Otisk celé dlaně, tak mimochodem, no tak to je krása. No tak asi dál, že? Ja. Super dupr. Image received. Right-handed print missing the right index finger. This matches what we got from the crime scene. I processed all the prints. And Thomas, the print you got from the tape recorder at the metro station isn't on this hand. I don't get it. What does that mean? I'm not sure. I'm just saying that the print from the tape recorder wasn't made by the same hand. To je zajímavý. Ty brďo, dobrá je. Počkej, ale tady to neostříklo, tohle barva, ne? Počkej, on to umyl? No fakt, že jo? Hajzl jeden. Zzzzup. Hihihi. Give me a sec. Blood droplet size and dispersal pattern indicate victim sustained a heavy blow. Height of blood on wall indicates it's possibly a head wound. Potřebuji asi něco dělat. OK. Takže. Ten otisk té dlaně. Přestože mu chybí prst. Tak není od stejného člověka, jako jsme nalezli ten otisk v tom metru. Ten člověk z toho metra přišel ze zádu k nějakému člověku tady a jebnul ho po hlavě. Tady len teda to udělal ten rozstřik a my tedy hledáme toho jednoho dotyčného mrtvého. Tak jo, tak jdem na to. A víme, že tady prošla ta mrcha, že? Ale vyšla odsud. Tak počkej, tak to nejdřív prohledáme tady samozřejmě. Ale je to samý. To je super. Parádička, nevím, proč jsem to vyměnil, ale kdyby to byla náhodou, tak asi. Jo, a sem se nedá. OK, takže jenom. Jenom rakonička, fajn. Nemám takový dobrý pocit úplně z těch figurín. Jdeme hnedka. Ty vole. To si hupsla. To není ta s revolverem. Ty, fuj. No tak ta je teda, je ta dobře, co je. Ne, ona má na sobě nějaký bordel? Nebo co to sakra? Fuj. Jsem z... No ale nějak křupe. Taková dutá trošku. A já jsem myslel, že to bude ta s tím revolverem. A ono asi ne. Dobře. Dobře. Ty vole. To bylo nepříjemný. Všichni. Jenom skuteční manik. Jenom to, jenom skuteční panduláci. Dobře, tak to nemůžu. To ten stín tady, ten můj. OK, vyšetřováníčko. Fajn. Jen to tady... OK, krysa. Jen to tady trošku umrknu, jo? Ho. Mrtvola byla ta žena, jasně. Ještě mrknu. Tady. Tady nic, dobře. Ta žena. OK, ještě. Zde, jestli něco nebude. Santa Claus namalovaný. OK. Cajk, pohoda. Ty jsou asi to, ty jsou asi skuteční. V tom ohledu, že jsou skuteční panduláci. Ty vole, to byla šlupka, to byla hrozná šlupka. To kdyby rozchodil, to bych se jako hodně, hodně podivoval nad tím. Okay. To nic není asi. Tak jdem po stopě, no, teda, nebo spíš po... Počkej, takže kladiváka potřebujeme. Kladivo, dobře. Víš co, má si jít tudy, tak já ještě půjdu tudy, kouknu, mrknu na to, ty si tady něco není. Jo, tady je prdlajs úplný, aha, super. Kladivo by tady aspoň mohlo být, což? Ne? No tak ne, no, ale ten nemá ruce, tak ten asi bude skutečně jenom figurín.
A už nemá ani hlavu. Paráda. Haló? Je tu někdo? Někdo s kladivem, prosím? Počkej, kam se to tá... Jo, dobře, do výtahové šachty. Tak jo, tak fajn, takže... OK, jo, a tady je kladivák. Tak pojďte. Já vím, že tady někde jste. A slyšel, sakra. Vím, že tady někde jste. Však jsem vás slyšel. Jo, ale jsem tady se nikam jít nedá, takže... Ale... Alespoň víme, že se musíme vrátit. Skutečně to kladivo musíme využít na tom místě, které nám tam bylo předhozeno. A já teď ho přem... OK. Tak, dobrý, vezmu kladivo zpátky, tak. Aspoň pro něj nejdu přes půl levelu, že? I tak, takový případ jsme zde měli. Myslím si, že v nějakém druhém nebo třetím levelu to bylo. Já ti jednu šlehnu, jo? Ty kráso. Au. Ani ta obrana ti nepomohla. Tyka. Tamhle ta noha, to je vtipný, no. Byla to až jako strašidelný vlastně. A on je přitom jenom tady nějaký kouslej. Paráda. Ale lékárna, tak to je přesně to, co potřebuju. Zavřu s dovolením, jo? Ne, že bych tomu nevěřil. Ale aspoň malá jistota je dobrá jistota. My jsme teda moc nenalézám ty úlomky a ptáky, co? Možná... Možná je to adekvátní k délce levelu, to teďko nedokážu určit. Hej! A nebo prostě jsem slepej. Jau. Tak. Dobrý. Máš to v náboje ještě, prosím tě? Nemáš. Tak nic, já se vezmu to kladivo zase zpátky. Jsi to vystřílel. Au. Brokovnice. Co teď jen tak dělá brokovnice? To jako nikdo tady neviděl tu brokovnici, jo? Jenom já. Jsem bystrý chlapec. I když oni jsou tak sfetovaný a pojebaný, že asi vlastně je to naprostá realita. Tři náboje do brokovnice. To je dobrý. Že jo? Hej vole, to bylo nebezpečný. Mě házet. Vánoce. Do prčic. Netušil, že má tu brokárnu. Hajzl jeden podělaný. Ještě někdo tady je. Přemýšlím, že se nemám vrátit pro tu lékárničku tam nahoru, ale to asi nebude potřeba. Kolik máš? 4, no tak ty seš luxusní teda. Paráda, tamhle výtahovka, jasně. Šachtička, dobrý. Myslím tady, jestli někde nebude úlomek, nebo ten pták. O, kouknu ještě semka. O, ale sem se asi potom následně půjde, že? Jo, počkej, saving checkpoints. Tak to ne. Já ještě potřebuji tady se kouknu do té výtahové šachty, přece ne, určitě. Jasně. Jo, aha. On to táhnul dál, jo. Jo, semka? Tímhle směrem? Si vole. Aha, Jo, paráda, no. No tak musím najít jinou cestu. Dobře, tak no, aspoň jsme se trošku zorientovali v prostoru. Víme teda, že skutečně tady jsme nic moc nevykoumali. A zdejší trasa je skutečně trasa tam, kam se má jít.
Hallo? Zpíváš. A. Kámo. Prečil jsem si. Hajzla jeden hnusný. A dal mi, vlepil mi, ty vole. Ty vogo. Ah, pistol. Kolik má? 999. To je, panečku, skoro výhra. To je super. A lékárnička, to já nechci, já chci pistol. Dobrý. Jsem náhodou, jestli tam se nestratil nějaký náboj cestou, víte co? Ještě jdete a nejdu, vám padají z pistole náboje. Jen tak jako. Z zásobníku se vycelkávají. Pojedička, normálka. Jak se říká v mafii, běžná rutina. Tak hele, podle ptáků bychom měli být teďko v polovině levelu. Zdali je tomu skutečně tak? Si říkám, že vlastně by mohlo, protože jsme něco lehce po 20 minutách, takže možná by to i sedělo. Je něco? Nějaké oči s kovovými úlomky? Ne? Asi ne? Dobře. Tak jdem tam. Lékárna, super, ale já jsem plnej nebo skoro plnej. Takřka. No, ok, já to asi nebudu ani cucat teďko. V následujícím díle budu závislý dostatečně, takže... Ty vogo, taky dost. Super, ale já se vezmu si tohle. Ta pistole je pro mě taková docela jako praktičtější. Pokud se s ní trefíte. On se mimochodem v téhle hře dá zapnout zaměřovač, ale já jsem nějak jako nikdy ho neměl za play, protože takhle mi to přijde mnohem takový jako syrovější. Ten herní požitek. Ojoj. Oj, to prčic. Hnus. Tohle je taky syrovější, přátelé. Nechci ho. Ty vogo. Brr. Na husí kůži úplně tohle stojí. Nejdu tam. Myslím, že tam stejně budu muset jít, ale hele. Nic nevidím. Brokovnice, to nechci teďko, lékárničky, to nechci. Tady nic se nedá, tak stejně musím skočit dolů. Dobrý, já jsem doufal, že tady bude nějaký úlomeček nebo ptáček. A hub. Fajn. Je OK. Tak kam to táhneš? Tamhle to táhneš, jo? Dobrý, tak já to půjdu nejdřív otestovat semka. Bych viděl, co zde je, či není. A dobře, čistý se dej otevřít dveře. Počkej. Aký moc otevřený, nečekaně až. Přitom zde nic moc, kromě té lékárničky, není. No, tak možná, že to je lékárnická místnost. Ty vogo, další dveře se dají otevřít, ty vogo. Okej, okay, jo, ale tady mají zase ty podělaný skrýče, jo, tadyhle se budeme prosekávat sekerou, dobře. Dobře. Aspoň si trošku tady zanalizujeme to prostředí. Oh. Svinucho jedna hnusná. Lékárníček je tu dost teďko. Myslím si, že to problém nebude snad, doufám. Minimálně to tak zatím vypadá. Sem se asi budeme vracet, protože až budeme mít tu sekeru. Tady nic, žádná sekera nebyla, takže... Tak, tady víme, že máme jít tudy. Jasně. Tady to asi jako moc nejde nikam jinam táhnout, že? Ale už se nám to trošku rozděluje, ale... Všechny cesty vedou k manekínovi. OK. Není tady něco jako takový polobosánek?
Něco takového jakoby. Možná se pletu. Ale podle mě tady je nějaký velký týpek. Možná si to nepamatuju jenom. Možná má tu sekeru právě. Možná na mě vyhupne tamhle o tamtoč. Ale nevím, možná si to fakt jako nepamatuju. Ale já mám jako, mám 8 nábojů do té zbraně, jo, takže teoreticky. Exit, ok. No takže sekeru očividně určitě potřebuju. Podle mě tady bude nějaký ten týpek obalený nějakýma věcma, který vydrží mnohem více. Myslím, že si to pamatuju. Všude to tady potřebuje sekeru, takže já určitě potřebuji sekeru. Haló, pane sekerníku, nejste tady? To asi ne, jo. Počkej, a když to? Ok, hele, tak počkej, tak já půjdu po stopě. Tady? Aha. Jo, ale já teď, jo, možná spíš naopak mám tady zoomovat, asi jo, asi tu podráž, jo, jasně. Podle mě tamhle odtaď někdo vyhupne. I would if I could, but this part of the department store is flooded. His trail ends here. It might be a long shot, but try using your gas spectrometer. Dead bodies start decaying immediately, producing hydrogen sulfide and traces of methane. If there's a body, you should be able to sniff it out. Říkala, že mám teda zkusit tenhle ten přístroj na odhalování toho plynu. Jelikož mrtvé tělo okamžitě začne vylučovat nějaký plyn, tím, že se začne prostě víceméně okamžitě rozkládat. A se říká, že vám ještě rostou nehty po tom, co zemřete nějakou dobu. Tak přátelé, to není pravda. Nicméně, zdát se to může, protože ono se vám začne stahovat jakoby ta kůže a vlastně ty nechty potom působí, že jsou delší, protože se vám stáhne tady vlastně z toho, tak se vám stáhne trošku ta kůže a jakoby se to svraští, takže že proto. Jo, ale já teda jako tady to očividně... Je špatná cesta, počkej, tak to já... Co ty, nevydáváš plyny? Okej, okay, tak... Co? No tak tady je taky nic. Hmm. To bude asi tam na tom místě s tou sekerou, nicméně mýlil jsem se v tom, že tam odtamtud vyběhne někdo, kdo je mnohem jako... výkonnější než ostatní. Byl to úplně basic nepřítel. Byli základní nepřítel. Obyčejný. Tak my jdeme si tudy, protože my musíme získat tu sekerčičku. To je asi jednoduché, abychom se tam mohli prosekat všemi těmi úžasnými dveřmi. A vlastně ještě tam na zpátek, že jo? Nás tam čekali nějaký dveře. Ungo tady je zase teda. A tak, co to je? Ježišmarja, já jsem se tě na mé malé mléko. Naštěstí? Naštěstí ne. Já mám čtvrtého ptáka, to je docela slušný, ne? Jo, tak tady jsem úplně mimo teda. Byť tamhle ta teda, ta by mohla nějaký ten plyn vydávat, ale ona možná ještě živá, že jo? Jasně, že je živá. Mrcha jedno. Au, au. Svině. Jsem si chtěl šetřit náboje, ale sekera. To je hnus. Já se vás nebojím, nebojím se vás, nebojím, nebojím, nebojím. A jo, tak tady se musí prosekat. OK, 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 OK. Tak jdem pro ní, jdeme pro ní. Něco tady, asi ne. A tady, hele, s tímhle nejde pohnout?
Jo, přesně, s tím nejde pohnout, Marťo. Si vlastně vůbec syna vyšetřit nemusel, protože stejně jsem vzal tu sekeru a takový nějakou dobu budu využívat, takže cajk. Tě slyšel, hajzle. Jeb ho. Paráda. Přemýšlím, kde jsem se teďko vyloupnul. Jo, jistě, jistě. Tak to je přesně ta místnost, kam jsem si myslel, že se budu vracet, ale vlastně já se vrátím z ní. Jo. Tak přemýšlím. Jo, tady je ta lékárničková, jistě, OK. A tam nic podle mě nebylo jinýho. OK, dobře. Jsem, tudy jsme se skočili, tak mimochodem. Tady je to tažený stopy. A vracíme se zpátky sem. Všichni asi už víte. Všichni jste se asi zorientovali, že? Ucht. Nechtěl bych být tebou, protože by to bolelo. Lololo. Všichni tyhle sty jsou extrémně nechutný, ale vydrží jako úplný prdlajs, takže vlastně s nimi je docela sranda. Zde je exit, takže tudy ještě nepůjdu, já si to proseknu tudy. Hopla. Dobrý den, přátelé, je zde něco zajímavého. Máme to drží nějaká? What? Haló? Nic, jo. Co to? Ah, ptáčisko, super. Ještě ani nemrtvé. Aha. Proč tady mám takovýhle ten zběsilej pohled? Zbytečný, ne teďko? Ještě sem nahoru. Tak. A má to mě tak jako mate. Ah, nic nevidím. Dobrý den, jde to sem? Jo, jasně, chápu. Fajn, no dobrý, tak jo. Tak teď půjdem do toho exitu. A mimochodem teda máme už jako 5 ze 6 těch ptáků, takže my se asi fakt blížíme k závěru. Pokud jsme to zvládli docela s přehledem samozřejmě, já nevím, co nás tady ještě bude čekat, ale nejpamatnější moment pro mě v tomhle levelu, co jsem si jako pamatoval skutečně, tak bylo to, jak se okolo mne objevovaly ty figuríny. A to jsme samozřejmě již tak před 10-15 minutami spíš už zažili. Takže je Bůh ví, kde se skutečně nacházíme teďko v tom levelu. Ty Hugo, ty tady je. Okej. Okej. Počkej, on ještě žil? To mi neříkej, že ještě žil, když ho sem dotáhl. Jsou nějaký zkušební kabinky, podle mě tohle. Tady bude tělo, no, takže jenom ještě pomrknu ty ostatní, jestli tady náhodou něco nebude zajímavé. Tady je tělo. Naaranžovaný, OK. Zup. Je krása, panečku. Jestli ten pán není umělec. Zip. Tak ten už nežije. Shape and color of the facial mark is consistent with the painted marks on all the
the male mannequins at previous matchmaker crime scenes. But this is strange. Thomas, get a shot of his right hand, will you? A? Prstík pryč. This guy's the matchmaker. Well, he certainly didn't kill himself and set it up this way. See what else you can find. Oh, yes, yeah. Zip. Damn. No usable DNA traces. Killer must have worn gloves. But there is something. What is it? Too early to call. Small particles that show up as a potential organophosphate pesticide. I'll work more on that and see what we get. We know you're from here. Give yourself up! Aj, aj. Už jde po mě policie. Vědí, že jsem tady. Šušmara. No jo, no. Ne, vždycky to funguje naprosto podle představ. A víš, že tě docela jako slušně vidím, jo? Já jenom kdyby. Kdybys chtěl být schovaný. Neměl jsi zbraň? Jsi neměl zbraň, ty jsi za mnou šel beze zbraně. Mě říkej, že nemáš zbraň. Jsme teda, jde po mě policie, no. Protože stále si myslí, že jsem zabil ty dva policisty. Prčic. A, tak ten už je mrtvej. Dobře. Exit? Jakože tudy exit? No, sakro, už to tu huláka. Dva jo, tady jsou. Nechcete se pomlátit mezi sebou, chlapci? No, dobrý, tak tenhle ten byl lehký. No, tohle, tenhle bude taky lehký. Takže, jo, ty máš helmu. Tak to by bylo asi spíše nás, ne, když on má helmu. Byť teda byla trošku rozkřuplá, ale tak to asi moje lebka by byla teďko taky rozkřuplá. Lehce, ale jenom, takže cajk. Není tu ještě poslední pták. Ty kovový úlomky jsem teda ale úplně jako... nějak zazdil. Určitě za sebe komentářů. A tady jsi ho zapomněl. Tady jsi šel okolo, když jsi na to koukal. Jak to můžeš hrát, Martine? No to je děsný. Ne, většinou tohle neříkáte, ale... ale to, ale jako upozorníte mě často. Což mě vlastně ve výsledku nevadí, jo? Ale neměl jsi brokovinci náhodou? Nestřílel jsi tady po těch týpkách brokovinci? Nepotřebuju. Jakože neměl, jo? Dobře, no, tak jo, tak... A tady je brokovnice. Počkej, já jsem... Jako... cross off the matchmaker. Wait, are you implying that there's someone stalking serial killers? So what, he goes around killing killers and then he marks off their name in his little personal diary? Sounds ridiculous, doesn't it? It does, but it adds up. It almost makes sense. Hold on. Ah, shit. Rosa, I have to call you back. Tak mám uniknout. Ty vole. Dobře. Mě chtějí vykouřit tady. Což by mi normálně nevadilo, ale teď se mi to nehodí zrovna. Tady vezmu prkno s hřebíkem. Kam běžíš ty? To je moje cesta. Uniková. Au. Vole, se mi povedlo tenhle ten boj závěrečný. Chcipni vole, nemám na tebe čas. A přátelé, tohle je závěr. Já doufám, že jsem dnešní. O, pátý díl. S Condemned Criminal Origins líbil? Mějte se krásně, budu se těšit příště. A to je ode mě všechno.